Ahoj šestáci, v dnešním videu si ukážeme, jakým způsobem se dá přihlásit do účtu na Microsoft.com 365 a jakým způsobem se dá pracovat v aplikaci Microsoft Teams. Takže otevřete si od internetové stránky office.com a zadejte si svoji e-mailovou adresu. E-mailová adresa musí obsahovat vaše jméno, tečka příjmení, zavináč, zsmostyujablunkova.cz. Musíte tam mít tento účet, abyste se dostali do aplikací, které máme tady ve škole. Takže přihlásíme se a stránka nás vyzve k zadání hesla, takže si zadáme heslo, které jste buď obdrželi ode mě e-mailem, nebo si ho pamatujete z minula, anebo jste si ho již sami změnili. Přihlásíme se. Vyjede nám úvodní stránka Office 365. Na této úvodní stránce půjdeme hnedka do aplikace Microsoft Teams. Takže zde máme na levé liště tlačítko Teams, které si levým tlačítkem myši potvrdíme a dostaneme se na stránky teams.microsoft.com. Tak, můžete si aplikaci stáhnout pro Windowsy do svých počítačů, anebo můžete použít webovou aplikaci. Já tady zvolím webovou aplikaci a když se přihlásíte, tak uvidíte, že vás zde čeká vaše třída, váš tým. Mám tady zatím pouze 6A, 6B dotvořím, takže každá skupina bude mít svoji třídu. Kliknete si na tuto třídu a dostanete se do vaší třídy. Vytvořil jsem vám tu už vaše předměty, které s vámi vyučuji. To je informatika, matematika, hudební výchova, pracovní činnosti, v 6B tam budou jiné předměty. No a v informatice už jsem vám zadal i první úkol, takže když si kliknete na informatiku, máte tu moje nějaké úvodní uvítací slovo a v rámci toho máte i úkol. Takže přihlašte se, dostaňte se na vaši stránku, do vaší skupiny, do vaší třídy a následně splňte úkol, který jsem vám zadal. Mějte se hezky, nashledanou.